dostává. Ale teď se míč dostává Čechorovi, který může jít se svými spoluhráči dopředu. De Azevedo, ještě je tam Štěpán. Špatně nabíjá Štěpán. 20 vteřin do konce, De Azevedo může rozhodnout tento zápas. Gól! Baník dává gól, to je něco neskutečného. Tak musíme pochválit Baník za... Nefandím Baníku, ale neskutečné. Ty kluci toužili potom, aby vyhráli a zasloužili si to. Zasloužili si to, přestože Olomouc v posledních 5-10 minutách se vypnula k tomu závěrečnému náporu. Přeci jenom Baník opravdu za tu jejich bojovnost si to zaslouží. Zaslouží si to. De Azevedo hrdinou zápasu, ale mohla rozhodnout i Sigma. Mohla rozhodnout určitě. De Azevedo navedl balon na prostředek, vypálil a od břevna se již odrazil do sítě. Samozřejmě jeden tým bude šťastný, druhý smutný, ale fantastický zápas. Určitě právě při této brance, to, co jsem, já jsem říkal asi před 10 minutami, že bude prostor pro protiútok, nakonec ho měli hosté a Azevedo opravdu to vyřešil velice výborně individuálně, výborně vystřelil, brankář sice byl hodně vepředu, nevím jestli ještě jednou se podíváme na to, jestli nebyl hodně brzy na zemi.